Tak mi tak Miky, ne, jsme zpívali jsme to z toho Kačerova. Jak to je? Kačerov, jak jo, a pak je Miky, mám ty mrtvý. Jo, to tam bylo. Tak, takže, tak bude. Kačerov, já hurikán, městem míří, Miky, vlastně mrtvý. Jo, citu, já chámy. Hele, je tam kamera, jo, tak jo. Stavičky, ale škoda, že ne tebe. Jako, že by se tady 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 právě jsme dohráli Mickey Mouse je mrtvej, tady bylo hodně lidí a chtěli bych vás pozvat na dalšího Mickeyho a to je 21. června v 9 večer tady na malém divadle. Na rampě. A na rampě. Víme, že nebude vedro. Snad nebude vedro, ale je to, vidíte, takhle to vypadá. To bylo a potom ještě máme přísně tady Nehrubá nemravnost. Je zpátky, jakože... jak se to říká? Comeback. Jako comeback nebo... Kuba Albrecht se prostě Kuba Albrecht se vrátil z Nového Zélandu a hrajeme to 13. června. 13. června přísně tady Nehrubá nemravnost. Přijďte, divadlo Epic Scouty, ahoj. Těšíme se na vás.